Tak jo. Čus, máš. Dneska tady máš takový úkol. Máš tady 3 plný hrnky a 3 prázdné hrnky. Ano. A tvým úkolem je udělat, aby byl plný, prázdný, plný, prázdný, plný, prázdný. Můžeš pohnat těm jedním hrnkama. No, takže jako když bych to udělala jako takhle a takhle, tak je to v pořádku? Jakoby Plnej, prázdnej, jo. plnej, prázdnej, plnej, prázdnej. Jakoby, To jsem splnila. jakoby jo, ale hnula si jakoby 2 hrnkama. Tady tím a tady. Tak to teda zkusíme ještě takhle. Moment. Teď. Tak já to zkusím ještě jednou teda, že nebudu hýbat hrnkama takhle, ale rovnou to teda přeleju. No. A pak by to mělo zase jít, ne? 1, 2, 3. No, je to tam. No vidíš to, jsi šikovná. Takže to můžete na někoho zkusit, zatím čus.